Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa. Máme tady další pátek, a to znamená, opět bychom se měli po nějaký době podívat do obchodu, jestli tam nemáme něco zajímavého, a jakože tam několik zajímavých věcí není. Pár shopů teďka nebylo, ať už nebyly zajímavé stroje dle mýho, anebo třeba byly stroje, které relativně nedávno byly. V takovém případě mi přijde opravdu jako zbytečný ten shop dělat, když tam fakt není nic zajímavého, anebo tam je něco, co fakt doslova bylo třeba 2, 3, 4 týdny zpátky. Um, Každopádně máme tady několik nových věcí. Máme tady úplně nový beníčky na úplně nový tank, který ještě nikdy předtím nešel získat. No a nějak si to klasicky schrneme. Uh, Gsor, uh, Gsor 1008. Uh, nový, zcela nový britský osmičkový prémiový uh, turretit TD se zásobníkem. Uh, ano, že je správně, turretit TD, britský se uh, zásobníkem, který uh, má legendárku Excalibur. Uh, prostě skin sdělá vám to udělá meč breč match že jo a je to je to velmi zajímavý stroj um, takhle má heše což je extrémně zajímavá věc uh, máte uh, heše se 170 mm penetrace což je pokud se nepletu úplně první zásobník ve hře který má zásobník a zároveň jako prémiovou munici heše Uh, já bohužel, já absolutně nevím proč, ale uh, vždycky mám každý nový stroj uh, na kontributorském účtu. Tenhle ten stroj nemám na kontributorském účtu. Uh, buď se ještě nedával, ještě nebyla ta vlna předělování nových tanků na ty CC účty, nebo na mě někdo zapomněl. Takže bohužel vám nemůžu ukázat gameplay, uh, protože sám ten stroj nemám. Uh, nechci kupat bedny, jsem už jako fakt odpůrce beden po... g GSor není úplně takový ten tank. Který by mi stál uh, za to riziko těch beden. Uh, takže mě docela mrzí, že se ho minimálně teďka hnedka nezahraju. Uh, ale ten tank plně vybavený, bude nabíjet takových takových 14,5, uh, 2,5 sekundy interklip na 350 alfu, to znamená, jen 2,5 sekund jste schopni dát 700 damage. Uh, ten zásobník je hodně podobný Budákovi. A uh, s tím, že teda. Já nejsem si úplně jistý, jak na tom bude gun handling, ale minimálně číselně ten gun handling vypadá podobně, že to není úplně nějaká hitparáda. Ta přesnost 355, to není úplně moc, samozřejmě to bude schodit vybavením, to stejný ten aim time, ale ten base aim time těch 4,1 sekundy není vůbec málo. Takže ten gun handling si myslím, že nebude úplně jeden z nejlepších, Každopádně, máte tam ty heše. a pokud budete schopni proměnit ten hešový zásobník, dáte 880 damage v průměru za 2,5 sekundy. Je to zásobník, takže já bych tam samozřejmě doporučil vozit kalibrovky a v takovém případě ty heše budou mít ještě lepší penetraci. Což je velmi příjemný, plus máte 8 stupňů deprese, což je fajn, dovoluje vám to do jistý míry hodně pěkně hrát přes různé nerovnosti a tak nějak. Bohužel jenom 9 stupňů elevace, to znamená zvednutí díla nahoru. Což paradoxně se zdá, nebo hodně lidí zanedbává tady tu statistiku, ale v momentě, kdy vy máte problém zvednout dílo nahoru, velmi často vás to může potopit. Ať už střílíte, já nevím, třeba na dolech, nemůžete zvednout na kopec, nebo na kastýli nemůžete zvednout na kastu. Celkově je ve hře docela hodně pozic a map, kde budete mít problém s tou 9 stupňovou. Elevací. Na druhou stranu je to TDčko zvěží, to znamená, vybízí se, se tam vozit maskovačku a tak nějak s ním kempit do jisté míry, protože tím, že máte věž, tak nemusíte otáčet pod ovozkem, tím pádem vám zůstává permanentně aktivní bonus <coughs> pardon, ma z maskovací sítě. Pace 1150 HP, to znamená, že to bude maximálně nějakých 1198. Nepletuli se něco takového s tím vybavením na HP? Armor v podstatě nemáte. Um, já jsem si tady, já jsem se tady otevřel uh, armor profil toho Gisora a vidíme, že v podstatě tady jako nikde není nějak moc armor, který by mohl bouncenout. Uh, při použití maximální deprese může občas bouncenout třeba tady ten vršek toho vrchního plátu, když to tam zalítne, ale tureta, je slabá, tureta slabá uh, i do mantletu, budete střílet, uh, myslím si, že i přímo jako do díla budete střílet, Um, takže rozhodně to není žádný uh, žádnej pancéřák, uh, rozhodně je potřeba s ním hrát opatrně a nespolídat vůbec na ten armor. Máte nějaký space armor na boku, což může a nemusí vám pomoct v občas proti nějakému heatu, nějakému héčku, vám třeba zachránit pár hp, ale rozhodně to není něco, jako co by vám dovolilo sideskripovat uh, nějak efektivně uh, na boku. Ani v tom sideskriptu nemáte moc velký armor. Uh, z boku, z boku do věže hečkovatelné hečkama i sem hečkovatelný hečkama uh, do zadku, jak by smet. Takže na to, je, uh, na to, je, potřeba si dát uh, nějakým způsobem pozor. A co se pohyblivosti týče, 42 maximálka dopředu, 17 souvání, což není vůbec špatný a uh, ta maximálka je pěkná, to souvání 17 lepší než 15, 20 by bylo lepších, ale uh, co se pohyblivosti týče, tak tady asi není sebe menší problém. Uh, co se týče těch beden na uh, toho Gisora, tak jsou to takový zajímavý bedny, nebo takhle, z těch beden padají zajímavý věci. Já jsem ještě neviděl bedny, z kterých by padaly pětinásobky a čtyřnásobky. Uh, z bedničky vám může padnout jeden až pětinásobky, jeden až tři, což je v podstatě přidaná hodnota těm klasickým bednám, který mají prostě prémko, goldy, že jo, tokeny a, a, certifikáty na frička. Takže můžete svým na nafarmit i docela hodně nějakých pěkných násobků. Uh, ne. Jo, je to na všechny tanky. Takže pokud expíte něco, tak sám tady ty bedničky paradoxně vyplatí třeba docela hodně, protože, no takhle, když kupujete bedničky, uh, no takhle, ještě jinak. Uh, ten žor má, garanto, uh, má garantovaný drop při otevření 25 25 uh, těch beden. Za každou bednu dostanete token. Uh, když nazbíráte 25 tokenů, tak na tu 25. bednu vám uh, garantovaně padne ten žisor. Uh, což samozřejmě za tu full price se to nevyplatí a um, tu chvíli pokud jako dáte za Jesus full price tak uh, ten story vyjde na extrémně draho a není to worth každopádně pokud třeba fakt expíte a máte hodně tanku na expení uh, tak si můžete za goldy koupit bedničky může vám padnout opravdu si myslím docela dobrý tank uh, můžete mít třeba štěstí padnout 10k goldu ještě můžete nafarmit nějaký pětinásobky a nějaký, uh, nějaký certifikáty na fríčka to znamená, že Tyhle ty bedničky nejsou tak nevýhodný jako nějaký jiný bedničky, samozřejmě za předpokladu, že budete mít štěstí třeba na ty násobky, což nelze brát úplně v relevantní potaz, takže já se budu držet toho, že ty bedničky kupat nebudu, ale jsou tady bedničky za goldy, jsou tady bedničky za peníze, bedničky za goldy jsou vždycky fajn, protože uh, můžete prodat svoje desítkový kolektory, Uh, nebo nejenom desítkový kolektory, že ano, můžete prodat jakýkoliv kolektory, uh, koupit bedničky, pak koupit goldy, vrátit kolektory klasicky. Uh, kdyby někdo nevěděl, jak se vrací tanky, tak na to mám video tady na kanále. Stačí trošičku pohledat, nebo pokud na to nezapomenu, tak dám do rušku uh, kartu. Snad na to nezapomenu, když tak mi napište do komentářů. to zapomněl si na kartu o vracení tanku a ja, já ja, tam přidám. Uh, Čet, ještě, ještě, kdybych na to fakt zapomněl, tak mi tam hoďte do komentářů tato timestamp, prosím čas, kde jsem o tom mluvil, ať, to, ať, se mi to snad hledá v tom videu, díku převelice krát. A, takže bedničky na čísora, pak samozřejmě Battle Pass, lepší Battle Pass, standardní Battle Pass a licence, a, klasický o tom, to všichni ví úplně jak funguje, takže a, o tom se nebudeme bavit. Ale máme tady za 12,5 tisíce goldů balíček T95E2 a Action X. Action X, naprosto skvělý tank, to docela nic moc tank, bych řekl. V balíčku máte 15-násobků k oběma těm tankům. Máte tady nějaký nový avatar s ponorkou, já nevím, to rád zajímá, tady to někoho. Uh, má kamo na E2, uh, jedna ze dvou legendárek na akci, jak splně vybavení tanky, ten balíček poměr cena výkon, si myslím, že je docela worf, i kdybyste tu E2 třeba nehráli, můžete si ji aspoň zkusit, nebo na ní aspoň odjezdit nějaký ty pětinásobky na farmě nějaký fríčka. Pak tady má za čtyři doláče uh, E4-kového Shermana, uh, M4A2E4, tady ten stroj společně s kv 220 je speciální tím, že to je pětkový kolektor, ale dá se prodat za 2,5 tisíce goldů. Tím pádem vy můžete koupit tady ten bundle za 4 doláče, dostanete všechny ty věci k tomu a můžete ten uh, tank prodat za 2,5 tisíce goldů. Takže si v podstatě kupujete 2,5 tisíce goldů a goodies k tomu za 4 doláče, což poměr se na výkon není vůbec špatný, uh, není to vůbec špatná value, takže pokud vám chybí třeba 2000 goldů na nějaký tank, uh, můžete koupit tohleto, prodat tank, uh, ty pětinásobky platí na všechny tanky. A tady ta raketka je bohužel teda jenom na to šermena, stejně tak jako to kamo, ale dá se to tak udělat. A pak tady máme takové ty bedničky a po týrech, dá se koupit bednička od týru 5 po týr 8. Jak fungují tady ty bedničky? A padají vám všechny, drtivá většina z prémiových a kolektorských strojů daného týru. Pokud vám padne tank, který už máte, dostanete bedničku vyššího týru. To znamená, že co hodně lidí dělá, který má třeba hodně těch low týrů a chybí jim desítky, dají se pokoupit ty bedničky, dají se pokoupit ty bedničky a když vám budou padat, tanky, které už máte, budete dostávat bedničky vyšších týrů. Můžete se, dostat i na týr 9 a 10 a pokud vám třeba chybí nějaký prémiový nebo kolektorský devítky a desítky, tak právě díky tady těm bedám se k ním můžete dostat. docela dost lidí mi posílal screeny, jak prostě čtyři bedny, padly jim všechny tanky, které měli a nakonec otvírali prostě tři bedničky na desítku, jednu bedničku na devítku a z toho prostě tři tady z těch high tier tanků byly úplně jako nový. Uh, svým způsobem se ty bedničky, no takhle, ty bedničky se můžou extrémně vyplatit, ale uh, asi bych je nekupu... nekupoval, pokud bych, uh, pokud by mi chybělo hodně těch tanků z té nabídky. Protože reálně, prostě jako, kdo by hrál třeba rama, nevím, jestli vám padne ram, to není asi úplně jako nějak, Počte si otázku, hráli byste ten tank, nebo když se tady podíváme na sedmičky, hm, hráli byste třeba VKčko, jo, um, asi bych tady ty bedničky kupoval opravdu pouze za předpoklad, že máte drtivou většinu těch tanků, třeba vám chybí nějaký high a pak je velká pravděpodobnost, že vám padne třeba nějaký tank, který uh, máte a padne vám uh, bednička vyššího týru. A to pak je už samozřejmě, to už jsou pak samozřejmě zajímavější tanky. Uh, Badger, o tom jsme se už uh, nepletuli, se, bavili. Ale nevím, jestli v shopu, takže to prostě schrnu. Badger 20 000 Goldů, jedno z nejlepších desítkových TDček aktuálně ve hře po posledním re, uh, rework buffu, kdy dostal velký buff DPMK a buff otáčení. Ten stroj je actually zajímavě, fakt hodně zajímavě obratný a má šíleně dobrý dílo. Um, pokud máte 20 000 Goldů, doporučuji koupit Bežera. Opravdu doporučuji. Je to teďka už to je konečně uh, fakt dobrý stroj a svým způsobem i strašně zábavný. Podří vás v hrozně bitvách. Uh, viděli jste vlastně, pardon, <coughs> viděli jste vlastně hashtag NDRT, uh, teďka tohleto pondělí s Badgerem a ten stroj za 20k goldů, s tím, že, má, uh, s tím, že, te, s tím, že tam máte tank uh, attachment, legendárku, pizzu a 25 násobku, tak tohle je 100% vhorbalíček, opravdu uh, bych se toho nebál. No a pak je tady zase taková ta bednička, kde za 25 doláčů můžete koupit bedničku a tam vám padne z 80% 6,5k goldů a z 20% ten tank. Ehm... Um a v momentě, kdy vám nepadne ten tank, tak jste extrémně prodělali, takže já jako nedoporučuji asi tady tu beníčku vůbec a když už tak koupit jako actual goldy a koupit ten balíček třeba. Uh, máme tady FCM -ko za 15 doláčů, FCM -ko stroj, který dostal v posledním peči buff DPMK, ale tenhle ten stroj je hrozně moc off meta, uh, je nespočetně lepších osmičkových strojů a ačkoliv je tady docela hodně, hodně v tom balíčku, tak uh, podle mě to je waste peněz. Počkal bych si na něco lepšího, pokud, nebo pokud vysloveně jako nejste sběratel, nebo vysloveně nechcete FCM, že si vysloveně jdete do šupu pro FCM a ne pro nějaký tank, tak asi bych tady ten balíček nějak moc neřešil. Ačkoliv je jenom 25 násobku, 30 prémka. Um, je tam to hodně za těch 15 doláčů, to se musí uznat, ale ten tank uh, už zdaleka není to, co bývalo těch 5-6 let zpátky. 8000 goldů a Chryslerka a Eagle 7. A tyhle dva stroje plus legendárka na každý z nich, nekecám, uh, plus legendárka a etečme na Chryslera. Uh, Eagle vlastně nemůže mít ani kamo, protože je to už jako oskinovaný tank z defaultu. Uh, 10 pětina násobků ke každému tomu stroji. Um, nevím, asi, asi... Tady to platí snad ještě víc než u toho FCMka. Um... Ten, ta, ten, Eagle 7 opravdu není dobrý stroj. Opravdu není dobrý stroj. Chrysler už je zajímavý stroj, máte zajímavý armor uh, tady na vrchním plátu. Vrchní plát je velmi těžce probitelný, to stejný platí o turetě. A jste docela pěkně obratný, ale... Já nevím, prostě bude v shopu Shark, nebo Chimera, nebo Burák, nebo proč a... Vy to koupíte na Chryslera už pak ani nesáhnete. Takže asi bych nějak úplně... Tady ten balíček taky moc neřešil, Vysloveně jako není váš životní sen uh, mít Chryslera nebo Eagle v garáži. No a pak jsou tady německý kontejnery, kde jsou klasicky většina, neříkám všechny, většina německých prémiáků A uh, desítkový VKčko, není tady třeba uh, KPFko desítkový, kolektorský, Tometko. VKčko um, má trend, že nám prostě točí uh, vždycky národnost a kontejnery už třeba posledních pár měsíců, takže Prostě, můžete koupit bedny, můžou vám padnout nějaký německý tank, k tomu asi nemám uh, tak nějak moc co říct. Uh, pak jsou tady klasicky, můžete si koupit za goldy uh, si je česky, jako zdroje, zdroje, uh, jinými slovy boostry, prémiáky, uh, bedny s kamuflážema, a uh, pak za peníze tady nějaký bundly, uh, goldy pětinásobky boostry, Uh, ale k tomu asi taky nějak nemám co říct, to si vy musíte říct, jako jestli uh, jestli to má pro vás tu hodnotu, Sám vám vyplatí dát pětistovku uh, za 25 násobku 250 gold boostru a 11k goldu, uh, to je opravdu velmi, velmi subjektivní. Uh, no tady máme ještě nějaký ty separátní tanky, to projedu už velmi rychle, uh, Akcek za 8000 goldů, Why not? Je to 4,5 levnější než ten balíček, ale to bych už možná radši koupil. vždycky se víc vyplatí ten balíček, ten dražší, ale máte tam dva tanky, máte tam spoustu srepetiček k tomu. Um, takže as... Nevím, to je zase na vás. Můžete mít přesně goldy, nemůžete si dovolit si připlatit, kupte to. Jestli máte 20 tisíc goldů, nevadí vám prostě si přeplatit 4,5 goldu, třeba hlavně kvůli tomu tanku, ale s tím, že budete mít ještě druhý tank a nějaký věci k tomu. A to už je taky velmi, velmi na vás. Takže tady to můžeme taky asi přeskočit. Goldy tady není nic zajímavého. Klasicky se otevřeme jako každý týden v pátek bedničky. Nepadlo nám ani govňo. No a to je pravděpodobně všechno, co je tady za zajímavý bedničky. Tady už jsou uh, jenom po jednou. Můžete koupit ty bedničky toho daného týru. Laky 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. Jo, jo, 5, 6, 7, 8. A uh, ty německý bedny a bedna na uh, bedžera. Takže tak, docela zajímavý shop, docela zajímavý shop, uh, nový stroj, nový bedničky uh, a velmi dobrá desítka. Takže asi nějak takhle bych uh, schrnul, takhle bych schrnul uh, tenhle ten vlastně minulý uh, týden až do teď, co máme v shopu. Uh, já bych jenom ještě takhle na konec videa uh, chtěl připomenout, že doufám, že tady to video uvidí třeba docela dost lidí, protože nový stroj. Uh, Dneska je 12.8., kdy, kdy to videjko vyjde. Zítra, respektive pozítří, přesně o půlnoci, ze 13. na 14., to znamená ze soboty na neděli, se na mém e-shopu touchgear.cz, na mém e-shopu dropne moje první kolekce merče. Budou dvě trika, dvě colorwaye triček, bílá a vínová, jedna colorway mikiny, trika 100% bavlna, opravdu kvalitní materiál, strašně příjemný na dotek, velmi pěkný detaily oko potěšující a motiv je vyšitý velmi kvalitní 3D výšivkou, takže uh, ta kvalita tam bude zaručená, mikina extrémně plišová, uh, 90 uh, na 10, Pavel polyester, opět... Hmm. Neříkám to opravdu jenom tak, ale neměl jsem na sobě moc pohodlnějších myky, než bude právě tady ta moje. Takže uh, kdybyste, kdybyste měl zájem, kdyby se vám merch líbil a chtěl mě podpořit, tak uh, už vlastně zítra, o půlnoci, tak můžete učinit. Velikosti budou od SK do XL. -ka kdyby náhodou někdo měl nějakou větší velikost, třeba nevím, 2XL a bylo vás víc, můžete mi třeba napsat na mail, kdyby vás takových bylo třeba 10 s nějakou větší velikostí, kterou, která nebude v size runu, takhle ze začátku, můžete mi napsat, můžu vám nechat případně nějakým způsobem dovyrobit vaše, vaše velké velikosti, pokud jste pořádný, pořádný chlapák. Takže tak, doufám, že se vám merch líbí, že se vám bude líbit a já vám už jenom poděkuji, že jste koukali tady tohleto videjko, jestli se vám videjko líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru, do komentářů mi napište, co je podle vás nejzajímavější, třeba tady v tom shopu. No a nezapomeňte samozřejmě na odběr a zvoneček, až vám neuniknou žádný další videa a streamy. Um, v momentě, kdy tady to videjko vyjde, tak pravděpodobně budu streamovat. Uh, dneska budu na svém live, live streamu tady na YouTube, streamu každý den, uh, hrát pravděpodobně rankedy, pak nějaký public a pak zase nějaký Wild drift lolečko. Takže okolo 15. 16. hodiny, dneska 12. Očekněte, jestli nejsem live. Paně dražte pokecat. Tak jo, díky moc, že jste koukali a my se vidíme u dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.